Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na aktuální dění, co se teď událo, Sri Lanka a útok na Dominika Ferryho, ale já se na to podívám jakoby z mediálního pohledu, jak o tom probíhaly zprávy v médiích a co to znamená a jaký jsou celkový dopady médií na dnešní společnost. Takový hlubší pohled trochu, jak je u mě zvykem, no kdo ví, takže se můžete mrknout. Jdem na to. Tak, dneska je zataženo, takže můžu točit víceméně kdykoliv, protože mi nebude svítit sluníčko dozad. Když jsem ale točil ráno, protože to točím vlastně po druhý, psal jsem o tom na Facebooku, tak naopak to sluníčko bylo a byl to trošku pain. Ale abyste o to video raní nepřišli, tak něco z toho natáčení vám hodím do outra, takže si počkejte až nakonec, nepřeskákávejte a mrkněte se pak. Tak jo, takže jdeme k tématu na ty média a na to současné dění. Hele, proč já to beru z pohledu těch médií? Já už jsem o tom párkrát mluvil a je to něco, co se mi teďka hodně rodí v hlavě a přemýšlím o tom do důsledku, je o tom právě o médiích, o tom, jak vlastně je to úplně zásadní a kritický činitel dnešní doby a i dřívější, ale i tý dnešní, protože vlastně ty média utvářejí naší realitu, jakoby, tak jak to říkám, jediná realita, která není utvářená médiema pro nás všechny, je ta, kterou zažíváme na vlastní oči a i o tý se dá pochybovat hlavně o našich vzpomínkách a tak, ale všechno ostatní o celkovém dění i v bližším okolí, tak ještě pak přes nějaký drby a tak, a to už je taky takový sociální médium svýho druhu, tak všechno ostatní střebáváme prostě přes média, přes to, co na nás jde z novin, z televizí, z internetu a tak, a doslova to vytváří realitu. Takže tak, to berte jako fakt. Já to chci vzít stručně podle těch poznámek, co mám. Další věc je to je ten rys dnešních médií, je to, jak se jim vlastně nedá věřit. A jak panuje ta velká nedůvěra v ty média, i tradiční, i ty netradiční, kde to je tak jako automatický, že jo, ale i ty tradiční. Jo, vychází to z toho, jak se rozmohly fake news a dezinformace, alternativní tyhle ty informace a konspirační teorie, jak jsou ty strašně snadno šířitelný díky prostě internetu. Ale i samotný ty standardní média, mainstreamový, tak jsou vlastně taky obviňovaní z fake news, ale zároveň se ukazuje, že se jim taky není rado věřit, protože se třeba odkrylo, jak typicky vznikají reportáže, že jsou taky nastageovaný, nebo nějaký záběr z nějakých demonstrací, vy CNN. Zároveň byly prostě jakoby fauly na straně těch médií vloženě nějakých novináři, to je dobrý, že ty média jsou sebe kriticky, nějak to jako reflektujou a obecně jsou z mého pohledu důvěryhodnější, ale i tak prostě se jim nedá věřit hlavně i kvůli tomu, že i když se snaží o objektivitu, tak jsou nějakým způsobem ovlivněný obecně společenskou atmosférou, tou kulturou v té zemi, kde jsou a nějakým jakoby představou o tom, jak by novináři se měli chovat, ale mají nějaký svůj jako výsekový pohled na svět, mají nějaký narrativ, přes který všechno filtrujou, nějakou takovou základní ideologii, dá se říct, která může být ne nějak extremisticky propagovaná, ale prostě je tam vždycky přítomná, jo. Ale k tomu si řekneme ještě úplně nakonec, jak s tím napracovat. No a další rys těch médií dnešní doby, proč jsou tak jako významný, jsou sociální média a internet. Protože ty média vlastně byly vždycky jakoby nějakým způsobem určující, když začaly vznikat. Ale teď s těma sociálníma médiama a hlavně s internetem, kdy je všechno strašně jakoby dostupný, rychle se všechno šíří do toho ty sociální bubliny, člověk najde vždycky tu informaci, co hledá, má to tunelové vidění, má tu ozvěnu, která mu vrací to, co chce slyšet, tak se všechno prostě ještě takhle multiplikuje a násobí. Takže skrz tohleto, skrz to, jak vnímáme ten svět, skrz ty média, tak jsme tím prostě úplně naprosto pohltený a ovlivněný. Jo. A jelikož ty média jsou nějakým způsobem interpretace a nejsou úplně objektivní, tak prostě se nám zkresluje ten pohled na svět a vytváří to tu realitu, jak jsem zmínil na začátku. Takže tak, proto já vlastně veškerý témata, co se dějou, tak prostě vnímám i skrz ty média. Ještě si k tomu na závěr řeknu nějaký jakoby lepší myšlenky, ale nejdřív si probereme ty dvě aktuální události, ten teroristický útok na Sri Lance a útok na Dominika Ferryho. A abych nezapomněl, to, že teda ty média si utváří tu realitu, tak to je i dobře vidět na ještě jednom tématu, co jsem chtěl probrat víc, ale jen to zmíním. Je, že proběhl článek, že je 20 let od masakru v Columbine ve škole a že od té doby rodiče se bojí posílat děti do školy. Což je prostě ten článek mě hodně namíchnul, protože média mají hlavní podíl na tom, že vůbec tyhle ty střelby ve školách, že prostě jsou a že i teroristické útoky jsou prostě populárnější, protože prostě média o nich tu informovanost šíří a ty útočníci to dělají kvůli té mediální slávě. Což
dobře, hodně dobře popsal her Adolf, teď už má jiný jméno kanálu, Adolf Melo, popsal ve svých dvou videích, takže ty vám dávám do popisku a určitě se na ně mrkněte, kde to hodně dobře rozebral a na základě toho já i tohle tvrdím taky. Tak jo, takže ta Syrianka, o co jde, pokud jste to nechytli, což jste asi chytli dost všichni, ale třeba ne. A spíš nějaký takový trochu drobečky informací, které třeba nebyly úplně všude psaný. Proběhl teroristický útok na Syriance, dost brutální a smrtelný. 321 mrtvejch teďka aktuálně, když jsem to zjišťoval, 500 zraněných. Syriančani i zahraniční turisti. Fakt masakr, zautočili sebevražené tentátníci v 6 kostelech, myslím, snad katolických i protestantských, to si možná bylo to s něčím jenom tajno. Zrovna když tam byla velikonoční mše, to znamená, prostě se tam sešlo spousta lidí, hodně efektivně udělaný, jo? Je to prostě brutální, smutný. A zároveň ale i na nějaký hotely pětihvězdičkový, takže kde se scházejí prostě, kde jsou turisti a proto zemřeli a jsou zraněný nějaký turisti. Média zveřejňovaly takový různý lidský příběhy, jak prostě nějaký na svatební cestě, že byl někdo zase nějaký slavný vědec tam umřel, myslím, a tak. Ten útok udělali místní islamisté, jo. Což je informace, která dlouho nebyla známá, a o tom budu mluvit hnedka v další části, ale opravdu to bylo takhle. A co znamená Syriančani, ale muslimové. A zjišťuje se, jestli měli nějaký takhle vazby externí, protože to asi teďka všichni chtějí, aby to bylo napojené na islámský stát, tak kdo ví na koho. To zatím informace o tom nejsou. A zásadní věc, která v tom taky koluje a nevím, jak moc je známá, je to, nebo ty detaily její, že jakoby minulým videu bylo jakoby asi 30k, sorry za to. Ale že prostě o tom věděli ty úřady, respektive americký bezpečnostní služby, takže CIA, zřejmě ta proklínaná CIA, která páchá zlo po celém světě, tak upozornili Sri Lanku, nějakou část prostě těch jejich složek, že se chystají nějaký sebevražený útoky na náboženský a turistický cíle. Jo, takže dost podrobně. Dokonce prej ty úřady znali jména těch útočníků už jako předem, a měli je nějakým způsobem v hledáčku. A celý tohle jakoby selhalo. Kvůli tomu, že ta informace asi nedoběhla na správný místa, protože na Sri Lance je to momentálně tak, že prezident a premiér se prostě spolu nebavějí, protože prezident, a to nemyslím nějak jako veselou historku, ale jakoby je to dost taková jakoby ústavní krizička. Protože prezident chtěl odvolat premiéra, ale nejvyšší soud mu to jakoby neschválil, takže on ho teď nezve na nějaký bezpečnostní schůzky a tak. Takže se prostě toho nepřidali. A tohle je prostě úplně ta nejhorší, vlastně podle mě, část na celý té zprávě. Samozřejmě nechci nějak zlehčovat ty počty obětí a tak, jo. Ale prostě to, že tomu vlastně mohli zabránit, jenom kdyby tam neexistovala tahle roztržka, nebo i kdyby přes tuhle tu roztržku si tuhle konkrétní informaci nějak předali a zpracovali, tak to mohlo být úplně jinak, jo. Oni následně i zabránili nějakým dalším explozím a našli nějaký spolupachatele a další nějaký výbušniny a tak. Takže jakoby reálně zafungovali po tom, co se to stalo, už jakoby schopně. Ale to, že tam nastal tenhle ten moment a bude se to zřejmě ještě dál vyšetřovat, to je prostě úplně na tom to nejstrašidelnější potom. Tak, a tady ten mediální pohled. Nejdřív, co se týče těch mainstreamových médií, jo, jakoby, co mě na tom zaujalo. To byl ten prvek, ono se začalo psát o tom, nejde na sociálních sítích, to zmíním potom, že teda za to určitě mohli jako muslimové a tohle tamhle. Ale co se psalo vlastně na zpravodajských serverech, a já jsem to teda sledoval přes aktuálně, tak se tam furt neobjevovalo, kdo to způsobil, že se to jakoby zjišťuje. A v jednu chvíli se tam objevila informace, že teda, že mají 13 zatčených a že to bylo dílo nějakých náboženských jakoby extremistů. To byla tato informace, no. Ale já zároveň, protože když se děje nějaký takový světový aktuální dění, tak se koukám na subreddit r/live, kde jsou tyhle ty globální jakoby události, jakoby, kde jsou vlastně sledovaný, je tam takový feed jakoby těch úplně nejpřesnějších, dá se říct, informací, většinou od lokálních nějakých autorit, novinářů z místa a tak. Takže tam typicky jsou podrobnější informace mnohem dřív, než je mají český média, nevím, jak třeba ČTK, Reuters nebo tak. Jo, ale typicky tam, jakoby, co se týče, já nevím, minut a desítek minut, tak se tam člověk dozví přesnější věci, takže pokud vás to zajímá, tak na to zkuste někdy mrknout. Jo. A tam právě byla informace, to byl citát, byl to nějaký tweet nějakého novináře BBC ze Sri Lanky, který byl dost
úplně ve stejném znění v tom, co psali na tom aktuálně, akorát tam bylo doplněné jedno slovíčko. Bylo tam, že zatkli nějakých 13 lidí a že to bylo dílo náboženských, jakoby islámských extremistů. Že tam bylo prostě přímo to spojení s těma islamistama. A já s vámi říkám islamistama, ne muslimama, protože to prostě je potřeba rozlišovat. A bylo tam tohleto, já jsem říkal v tu chvíli, tyjo, takže se aktuálně CZ se nějak jako autocenzuruje, aby nevytvářeli nějaký jako šumy, nebo aby byli jako korektní politický, nebo já nevím co, sluníčkářský. Ale pak jsem do toho jakoby zkoumal dál. Respektive, ještě druhý jakoby signál k tomuhle byl, to ještě zmíním, že jsem někdo hodil někde do nějaký diskuse odkaz na web jihad.com, což je asi nějaký, vypadá to na nějaký takový pochybnější web, dezinformační by se dalo říct, kde prostě se píše o dělech islamistických útocích. A bylo tam přímo napsané, že je potvrzený, že to byl útok prostě teda muslimů, islamistů, a bylo tam přímo v tom článku, že jsou identifikovaný nějaký dva ty útočníci a že to je prostě jakoby potvrzený, no. Ale samozřejmě pochybnost ve mně zbudilo hnedka to, že tam není vůbec odkaz na nějaký zdroje, ani od koho to zjistili, kdo přesně, jakoby, kde to zjistili. A taky si říkám, jak zjistíš jakoby identitu sebevražného atentátníka, který leží na kousky, tam jako rozsmetaný, jo. Nevím. Jo. Takže jsem si byl hodně rezervovaný k tomu. Pak jsem chytil tu informaci od toho novináře BBC, že? No ale vlastně přímo, když jsem koukal na ten teda tweet toho novináře, kde měl tohleto, tak se tam lidi ptali, jakoby, jak to zjistil. Pak tam někdo psal, že tomu nevěří, že prostě si počká na sdělení od úřadu oficiální a tak. A já jsem si říkal, proč tomu lidi jako nevěří BBC, ne přece. No jo, jenže v dnešní době jakoby kritiky těch médií, kde už se, jako, se jim úplně nedůvěří, jak jsem zmínil na začátku. A teď si říkám, no jo, a je to jeden člověk, nějaký novinář prostě ze Stýlánky, který může být dost nějakým způsobem ovlivněný, je to na Twitteru. Jakoby jak vlastně tomuhle věřit, jo? Že to může být taky vlastně nějaký pochybný. Pak se to teda nakonec potvrdilo, protože to potvrdili ty oficiální úřady. Jo? Ale teda autocenzurovalo se aktuálně. Já si myslím, že ne, a ještě se k té autocenzuře dostanu. Nevím, tak možná ne, takže to řeknu teď. Já si nemyslím, že se autocenzurovali, ale oni prostě čekali fakt na to oficiální potvrzení. Jo? Protože prostě si chtěli být jistý. Ono v dnešní době, kdy se honí po je to trochu paradoxní, protože se honí po těch clickbaitech, chtějí velkou čtenost a tyhle ty témata prostě přitahují velkou pozornost. A čím jakoby křiklavější a výbušnější titulek napíšete, tak jste jakoby na tom líp. A kdyby tam někdo napsal, že to byli muslimové, tak super. Ale prostě asi si to už nechtějí lajsknout, protože prostě jsou nějakým způsobem zodpovědný. Jo? Já tohle to vnímám jako dobrý tak, jo? Že prostě takovouhle autocenzoru nebo nějaký jakoby kontrolu sebe sama, tak prostě schvaluju. Samozřejmě je to případ od případu a někdy se to zas může nepovíst. Tady se to myslím povedlo, protože prostě za další hodinu, dvě už to bylo prostě potvrzený, tak proč už o tom nemluvit oficiálně. No a co ty sociální sítě, které u toho byly, jo? První, co se objevilo, ještě dřív, než byly potvrzený ty islamisti, tak to bylo taky vtipný, protože tam někdo hnedka psal, že určitě za to můžou teda muslimové a tak, a někdo toho napsal, ty jsi idiot, ty vůbec nevíš, jak to na té stránce funguje a že to bylo prostě jinak, protože ta Sri Lanka má historii nedávnou prostě takových násilných bojů mezi buddhistama a hinduistama. Takže asi tam figurovalo chvilku jakoby úvaha o tom, že to je z tohohle podhoubí. A někdo na těch sociálních sítích tam jakoby dost sebe jistě jakoby argumentovala, přitom to měla blbě, že? Protože to nakonec ty islamisti byli. Jo, takže prostě zase tam začít takové překřikovačky. Další, co tam padlo, bylo, že to je pomsta za ten Christchurch, za útok na tom Novém Zélandě. A tam k tomu mám dvě věci. První je, že to prostě ta pomsta nebyla, si myslím. No. Nebo jako, je to jeden z možná menších důvodů, protože ty islamisti by zautočili zřejmě tak jako tak. Jo. Prostě protože to jsou takovýhle prostě co říct jako za slovo, idioti a barbaři a obice prostě středověký. Jo, že prostě používají tyhle ty metody, jo, to jsou prostě nejbrutálnější. Teď podle nějakého výzkumu mají muslimové největší podíl takového mystického pocitu, jako ty věřící nějakého spojení s jednotou vesmíru, což je taková jako spirituální hodnota. Ale zároveň mají nejbrutálnější fanatiky. No. Takže si myslím, že to nebylo vůbec, že to jako pomsta nebyla, protože prostě to, i kdybyste jenom to nestal, tak oni by stejně jednali stejně, protože prostě proč? Teďka mají spíš nějakou jakoby, takovou jako výmluvu a někdo to může používat v nějakým takhle konspiraci nějaký, ale úplně tam je zbytečná. Ale kdyby to opravdu tak bylo,
že to je ta pomsta za to, tak je prostě úplně na tom krásně vidět ten klasický prostě pohled, nebo klasický pohled na to, že ta pomsta nebo to násilí plodí jenom další násilí, že to je prostě jako zbytečný. Takže naopak, jakoby pokud těm jakoby bílejm, nebo těm, co jsou proti těm muslimům a vidím, jako přímě ten terorismus už do té míry, že chtějí teda taky vraždit muslimy, tak prostě se tím zase snižují jenom na tuhle tu jejich barbarskou úroveň. A myslím si, že to jako, že máme jako ta naše kultura, teda dejme tomu trošku víc humanistická, máme jako navíc. Takže tohle je prostě úplně nesmyslný a ta cesta je fakt v nějakým křesťansko nějakým pohledu, jako odpuštění a něco takového. Takže tak, jo, takže nesmyslný, kdyby to byla pomsta. A třetí věc, co chci zmínit, a už jsem o tom mluvil, je to, že tam právě probíhalo to, že chtějí ty lidi počkat na sdělení těch oficiálních autorit, protože jim věří víc, ale k tomu se dostanu ještě na konci. Takže Sri Lanka a ten mediální pohled. Druhá věc je Dominic Ferry. Ten je trochu důvod, proč tohle video točím znova, protože jsem pak nějak posledoval víc věcí, aby jim to trochu jasnit. Takže to se stalo s Dominikem Ferrym. Byl někde na Moravě na kuštování vína, což je tam tradiční akce s kámošema. Šel zrovna ven na cigaretu. A když vytahoval cigarety, tak k němu přistoupil nějaký 25-letý týpek. Zeptal se ho, ty seš Ferry? A on řekl, že jo, a chtěl mu říct, co pro tebe můžu udělat, nebo pro vás můžu udělat, ale ani to nestihl doříct. A už začal schytávat rány, prostě pěstovky do obliče. Takže se začal nějak prostě krejt, než toho útočníka odtáhli nějaký ty lidi kolem. V tu chvíli zjistil, že tam je ještě druhý týpek, starší, který ho taky drželi a zřejmě od něj taky schytal nějaký rány ze zadu do hlavy, který se jako vybavuje. Takže měl takhle rány na hlavě, až mu z toho nebylo dobře, pak proto ho i odvážel do nemocnice. A má i nějakou řeznou ránu na zádech, takže se spekulovalo o tom, že to třeba byl nůž, ale klidně to mohlo se buď od nějaký skleničky nebo nějaký parapet nebo tak. To se vlastně neví. A ty dva týpci, to bylo otec a syn. Takže takhle na něj zautočili a pak ho teda odvezli do nemocnice, kde dostal nějaké ošetření. Prostě když se odvíz nechtěl nechat, ale ty záchranáři prý na tom trvali. Zároveň se spekuluje, jestli ten útok byl vyloženě politicky motivovaný, což asi trochu jo, protože se vybavil, že ten starší, ten otec, že už takhle jednou na něj tak trochu zautočil někdy před pár lety, kdy přímo mluvil o TOP 09 a tak. Ale druhá věc je, že prej mu říkali i ty kolem stojící, že při tom útoku i zaznívalo něco o negrech a tak. To je zajímavý, že vlastně, mám to tady, jo, že on to takhle přímo řekl, teda ty negři, i to bylo takhle někde v médiích takhle psaný, takže u nás jakoby ten N-word asi jako je v pohodě. Jestli existují nějaký automatický filtry na sociálních sítích a tak, tak ty fungují asi na tu anglickou variantu a je to hodně jakoby tabuizovaný slovo už teďka. Ale u nás je to v pohodě, takže se to může říkat, takže dobrý. Teďka, co se týče toho mediální pohledu, teda zase, tam mě zaujaly dvě věci a pak ještě ty sociální sítě. První věc je, co mě zaujala, jsou ty fotky pachatelů, že jsou známý, protože Ferry si je vyfotil a dal to na svůj Twitter. Jo. A zmínil, že to je kvůli tomu, že prostě v tom davu by se pak ty lidi těžko identifikovali, takže si je hnedka vyfotil a dal to teda na ten Twitter. A já jsem si pak později říkal vlastně, jestli vůbec to může udělat, jestli to je legální, protože ono asi to legální není a to ani nemyslím nějaký GDPR. Jo. Ale vybavil jsem si příklad, jak byl nějaký ten soud prohranej toho majitele prodejny s kolama, kde on vlastně zveřejnil na sociálních sítích fotku toho pachatele, co ukradl nějaký kolo. A díky tomu ho pak našli, chytli policajti. A on dostal pokutu za to, že porušil takhle tyhle jeho osobní práva. Točil jsem na to video, už to je další dobu. Tady máte náhledovku a klidně se na to mrkněte, dám video do popisku. A prostě to bylo jakoby trestný jenom zveřejnění fotky. Já jsem si říkal, jestli třeba je problém zveřejnění fotky s jménem. Ale tady bylo čistě jen to zveřejnění fotky bez jména. Takže Ferry udělal to samý. Ale nikde jsem nečet žádnou kritiku na to ani komentář. Takže asi ty média stojí tak na jeho, tolik na jeho straně. Když to je teda politik, že vůbec tohle nikdo nevytáhne. Tak snad to přijde jako napřed přes, protože prostě jakoby padni komu padni. Ale zas díky tomu, že to teda zveřejnil, tak tomu bych mohl udělat jako hnedka na to nějakou vtipnou koláž a tak, tak jestli tady jdu, tak tady máte taky. A díky ty koláži jsem si říkal, že oni existují fotky toho, těch typů, a existují. Takže jakoby
mně přišla i tehdy ta pokuta za toho zloděje kol taky samozřejmě jakoby nesmyslná, že to už je prostě jakoby moc, jo. Nebo bych jakoby řekl, že to byl přestupek, ale pokutu bych odpustil, prostě protože ty zákony jsou takhle nastaveny. Další věc, co proběhlo v médiích, je komentář Jiřího X Doležala na Reflexu, což samozřejmě se dá schodit ze stolu rovnou, protože Jiří X Doležal je prostě pošuk sám o sobě a prostě extrémní v názorech, ale tak jako dá se poslouchat s nějaký rozhovory s ním, když byl třeba Real Talku, tak jsem ho taky dokoukal, i když to byla bolest ho poslouchat a jeho názory a tak. No a ten právě napsal článek, který jsem zahlídl někde zase na Facebooku a teď jsem si ho i četl podrobněji. A ten článek byl o tom, jaký to je hnus, že národ tleská útoku na Feriho. Píše o tom, zaprý tam píše teda to, že vlastně měl ten Feri útok, teda měl tu ránu na zádech od nože a že to je prostě pokus o zabití a strašně to tam odsuzuje. Takže se vysmívá všem lidem, kteří to nějakým obhajujou, nějakým způsobem obhajujou, že prostě to byl prostě pokus o zabití. Pak se dozvídáme, i ten Feri to přímo říká, že to vůbec nemusel být útok nožem, i ty doktoři, že to mohlo být prostě nějaká nešťastná náhoda. To dost fouká, já nevím, jestli to slyšíte. No to je. Takže on na tom staví celý ten článek, takže jakoby je XD, Jirko, trochu jako zmírně, ale to je ten prostě jeho styl. Ale zároveň se tam naváží vlastně do komentářů na Facebooku, který mu tam psali lidi pod ty jeho příspěvky. Jo. A to se i divil, protože on to publikum už jakoby má dost specifický, protože mu tam nechodí asi, já nevím, okamurovci, ani já nevím, tam psali nějaký ultralevičáci a vegani, taky, že ho nesnáší. Ale že tam vyloženě lidi psali o tom, že si to prostě, že si to určitě udělal sám, že to připomíná tu setku třeba s Petrem Machem před volbama, s nějakým útokem, který byl asi nastagovaný, taky jsem o tom tehdy točil video. A tak, že si to udělal sám, že to bylo jinak, než se to stalo. Což on píše o tom, jaký lidi jsou plci, protože prostě už tehdy, když se o tom psalo, tak bylo dost informací, včetně policie a tak, o tom, jak to reálně bylo, takže to opravdu bylo tak, jak jsem já vám třeba řekl, ale bylo to jinak. A všechno ostatní jsou prostě nesmysl. Jo, pak psali, že se vlastně nic jako neděje, že se mu nic jako nestalo, když on se i směje na té fotce, anebo psali, že mu to prostě patří, ale vloženě je prostě takový hovatský názor. Ale mě vadilo to, že prostě ten článek zase takhle clickbaitově napsal, že národ tleská tomu Ferimu a to je to, co je dneska taky rys těch médií a taky ta bublinovost prostě a tato jakoby exponovanost mě štve, protože prostě i na těch sociálních sítích, i no jo, na tom Facebooku, tak tam prostě vystupují lidi, což, který jsou ta jakoby ta hlasitá menšina, rozpodstatná menšina. Na Facebooku komentují lidi, kteří prostě jsou jakoby takhle nějakým způsobem internetově extrovertní a prostě tam píšou ty komentáře, aby triggerovali, aby honili lajky a tak. Já jsem třeba taky jako jo, ale napíšu ten komentář. Ale prostě těchto lidí je minimum a jsou to prostě ty největší extremisti, kolikrát ty křiklovní. Ale je jich třeba jako 10% dohromady a pak máme 90% lidí, tu mlčící většinu, kde velká část z nich bude mít na to nějaký názor, který nebude tak extrémně vyhrocený, ale bude prostě někde na tom dopol. Ale pak je tam i další podstatná skupina, který to je prostě úplně jedno, ani to dění nesledujou a nedělají si na to názor prostě nebo nějaký úplně defaultní, ale je jim to prostě jedno. Takže jakoby dát titulek, že národ tleská, je prostě zase jenom vytváření prostě nějakýho dojmu a nějaký bubliny, který prostě je a priori špatně. Já doufám, že tohle se prostě časem zbavíme, ale pochybuji o tom, víc to, co řeknu na konci. Takže jakoby Doležal v článek, nic moc, dám ho do popisku, ať se můžete mrknout. No a co se týče sociálních sítí, tak to hodně se zmínilo u toho Jiřího Doležala. Pak ještě jsem viděl komentáře, že vlastně to srovnávali, to bylo v té oblasti toho, že se vlastně nic neděje, protože tam dávali fotku toho zmláceného týpka z AFD, to byl nějaký poslanec AFD německý, Magnitz se jmenuje, nebo tak nějak. Magnitz, jo. Tak tam někdo psal, že kavárníci prostě tehdy zautočili na to Magnitze, tak mu tam někdo hnedka psal, jo, ty jsi idiot, ani nevíš, jak to bylo. Protože jedna věc je, že jakoby spíš než kavárníci na něj zautočil nějaký prostě antifa nebo někdo takový, který jsou takhle násilný a zároveň jsou na opačné straně spektra. Ale ještě vtip zajímavý bylo, když si na to vzpomenete, že tehdy to AFD, ty představitelé AFD prostě mluvili o tom, jak ten útok jak byl brutální, jak ty útočníci ho mlátili tyčema a kopali do něj a nadávali mu a tak. Ale pak policie vlastně vypustila
videozáznam z té události a bylo to o tom, že toho Magnet se sledují tři týpci, v jednu chvíli na něj naběhnou, nějak mu jednu vrazí lochtem nebo něčím a on prostě dost drsně spadne na zem a tu hlavu měl rozsyklou prostě obrovní a žádný kopání, mlácení tyčí ani sofistikovanější pokřikování tam prostě nebylo. Jo. Takže super, že teďka by měl třeba z toho Ferryho, že si z toho dělá kampaně, ale ta AMD to dělala ještě mnohem jakoby promakanic. Druhá věc, co se objevilo, že to zase srovnali, že se zase nic neděje, že třeba Dolejš, tehdy komunista, že dostal jako mnohem větší nakládáčku a bylo to, byly ty fotky s ním vidět zmlácený. Což je pravda a podle mě i ten Ferry by takhle klidně dopadnul, kdyby to bylo, kdyby sám někde byl na ulici, jak se stalo tomu Dolejšu. Vzhledem tomu, jak jakoby útočili drsně ty dva na něj, tak by to tak klidně mohlo dopadnout. To je tak jako zmínka. Ale někdo tam pak napsal po ten komentář, že se tomu vysmál, že je rozdíl, když dostane, když někdo je zmlácený, protože je černý, anebo protože je zasraný, cituju, tak to prostě já nejsem ve videích, že to je zasraný komunista. Tak to tam někdo položil takový argument a s tím já jako zásadně nesouhlasím, protože podle mě v tom rozdíl rozhodně není. A i když s komunistama taky nesouhlasím, tak prostě oboje je nějaká prostě na hlavu postavená ideologie, ten rasismus, ten i to je vlastně antikomunismus. Ale jakýkoliv útok takhle z nějaký nenávisti je prostě špatně. A jakoby posuzovat to, co je horší, lepší, to prostě jako odmítám. Takže takový argument ne. A tohle si taky myslí národ. Ale myslí si to jenom jeden člověk. A ne celý národ, samozřejmě. Takže tak. To je ten mediální pohled na Dominika Ferryho. To je zase dlouhý video. A to první bylo taky dlouhý. No to jedno. Jdeme k závěru. Těm médiím. Jak jsem zmínil, důvěřovat médiím prostě nelze, ale hlavně ani nikdy nešlo. Už od té doby, co ty média začaly vznikat a i co byly nějaký třeba kroniky, nebo nějaký takový, nebo někdo někde na náměstí vyřvával nějaké události, nebo drby se nějaký šířily, tak to vlastně nikdy nebyla jako objektivní pravda. Jo, takže tak, to je prostě z těch médií a mělo by to být prostě krystalicky jasný. Proto je jediná způsob důvěry, jak těm médiím se dá důvěřovat, je prostě nějaká osobní víra. Nebo že si já prostě najdu tu svoji oblast, který budu věřit těch médií a nějakým způsobem teda tu důvěru si postavím, ale budu asi skeptický. A hlavně je důležitý i to proklamované kritické myšlení. Jo. Nebrat žádnou pravdu vlastně za absolutní, nemít sám nějaký absolutní tvrzení a být v tom nějakým způsobem extrémně a fanatický. Ale radši zdrženlivý. A když mám tu vůli a čas, tak si prostě po tom tématu zapátrat a nějak se tomu pověnovat a zkoumat z ty různých zdroje, třeba alternativní, jo. To je takový to, co by asi až potom se dá tvrdit něco jako jistě, co? Ale to je tak všechno. Další věc je, co ty oficiální autority, jestli jim se dá věřit, protože na první pohled se zdá, a já s tím i tak teda souhlasím, že se jim dá věřit víc, asi než těm novinářům, jo. Ale taky prostě můžou být manipulativní a mít nějakou propagandu, a mají takovou propagandu, ať už Putin, Rusko nebo Američani. Takže zase jim úplně tak věřit jakoby nedá, ale já tu větší důvěru mám hlavně kvůli tomu, že když už takhle by kompotovala celá jakoby vláda nebo ty oficiální autority, tak si myslím, už kvůli tomu, že na ně dohlíží i ty novináři, že to prostě se nedá takový ten komplot udržet a dřív nebo později jako se ho dozvíme, ať už o tom, že třeba na Ukrajině nejsou ruský vojáci, anebo já nevím, útok na Irák kvůli chemickým zbraním, tak se to vždycky jako provalí. Mají potřebu asi takhle úplně ohejbat tu realitu, protože asi vědí, že se to, prostě bych jim věřil víc, vědí, že se to provalí. Myslím si, že těm se důvěřovat prostě dá. A poslední věc, jak jsem zmínil o tom, že důvěřovat médiím nejde a nikdy ani nešlo, tak ani do budoucna se tohle prostě nezmění. Jo. I když už tohle poznání máme a už jsme nedůvěřující, tak prostě se tohle nezmění a bude to takhle dál. Bude to takhle dál, dokud budeme mít sociální sítě a internet třeba. Protože tam se ty média teďka šíří jakoby nejvíc. A třeba budou nový způsoby, ještě dramatičtější, nějaký přímo virtuální reality a nějaký sugestivnější. A dokud bude prostě sociální sítě a internet. A to podle mě bude, dokud bude mít elektřinu a nějakou úroveň té civilizace, která to tady bude, dokud prostě nepřijde úplně nějaká apokalypsa, která se zřejmě tak nepřijde snad. Takže to tady bude, ale bude to ještě víc, bude to ještě sofistikovanější,
různý ty deepfakes, kdy je video, jak nějaký člověk něco říká a nepoznáte, že to je prostě fake, protože už to je počítačově tak sestavený, tak dokonale, díky těm softwarům, že prostě to nerozeznáte a to bude ještě víc a bude to úplně levný to udělat. Ale ještě se to přesune do lokální sféry. To znamená, už teďka to tam je, že budou tyhle dezinformace budou ještě víc jako zaměřený lokálně. I v nějakých malých třeba volbách, i v nějakým prostě rozhodování. Víš, třeba teďka u nás v Doxech se řešilo nějaký kácení stromu v nějaký ulici a sdílel se nějaký příspěvek, který prostě obviňoval to město, jak prostě nebere ohledy na občany. Ale ve skutečnosti to bylo prostě jinak a pak to tam dementovala starostka a já jsem to tam taky rozporoval, protože jsem měl jako přímý informace taky jiný. Jo, i na této úrovni to prostě funguje a bude to tak vždycky. Takže tak, média vytváří naši realitu, to, co jsem řekl na začátku. Jo, a chtěl jsem ještě říct jednu věc, ale tu jsem střihnul na začátek a natočím ji teď, ale vy už jste ji viděli. Takže to by bylo opravdu všechno. Díky za dokoukání tohoto videa, kde jste skončil až teď. A nebo až počkáte se ještě na to outro slíbený. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like, napište mi samozřejmě komentář, co si k těm tématům myslíte. Nepište ty hovacký komentáře o muslimech a o tom, že ten Ferry, že to bylo jinak a tak. Jo, to už je všechno prostě vyřešený. A bude to za blbečky, ale jenom to klidně napište. A my se uvidíme u dalšího videa, který bude kdy a kdo ví o čem. I když já možná vím o čem, ale kdo ví kdy, to nevím. Klasika. Takže jo, mějte se a čau. Na cestě a na dálnici jsou furt uzávěrky, nehody a tyhle ty věci. To bylo minulé 14 dní furt, to je desítka. A teď mě navigace bere úplně nějak, já vím, kudy mě bere, ale protože tam byl zase uzavřený most, tak jdu nějakou tady obíškou. Lesní cesta s daženýma kostkama, to je originál, to jsem ještě neviděl. Takže tady natáčet nebudu, to je jenom taková vsuvka. Tak zatím.